Vojta Patrák bude hodnotit zápas s Českými Budějovicemi. Vojto, druhý zápas na stavbě, druhá výhra, si to líp začít nemohlo? Tak všem nám určitě spadnul kámen ze srdce a jsme strašně šťastní, že jsme vlastně zvali tady ty dva důležité zápasy, což nás vlastně vyhouplo a strašně důležitý pro nás. Konečně se začíná potvrzovat rčení můj dům, můj hrad. Tak čím to, že to najednou v nadstavbě začalo fungovat? Je tak, nevím čím je to, ale určitě jsme to chtěli vrátit těm fanouškům, co sem chodí nás podporovat. Takže nám to bylo i vlastně jako blbý, že my vlastně vyhráváme jenom venku. Takže tímto vlastně jsme se chtěli trošku získat, aby chodili. Dnes se to ale nerodilo znovu lehce, tak jak ten zápas hodnotíš? Tak bylo to takový nervóznější, myslím si, že jsme mladé mužstvo, bylo to nervóznější hrajem, že jo, o záchranu, takže, ale jak říkám, strašně důležitý tři body. Ty góly prostě zase jsme dostali ze standardky, to si nějak vyhodnotíme, ale dali jsme tři góly, takže super. V letošní sezóně jsme ty tři góly doma ještě nedali, tak cože to najednou začalo padat? To nevím, kdybych to věděl, tak to určitě změníme, ale jak říkám, jsme strašně šťastní za ty tři body. Ve čtvrtek jedeme do Jablonce, jak bys pozval fanoušky na čtvrteční duel? Tak určitě přijďte v co největším počtu, budem vás tam potřebovat a snad to zase zvládneme vítězně.